46 05 společnosti České dráhy linky S3 ze směru Žďár nad Sázavou přijel na kolej číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Vranovice, pravidelný odjezd 17 hodin 10 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Brno, Dolní nádraží. Vlak RB číslo 1050 společnosti RegioJet ze směru Bratislava, hlavná stanice, přijel na kolej číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 7 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. This is Brno Dolní nádraží, RJ train number 1050 of the company RegioJet from Bratislava Hlavná Stanica has arrived at platform number 2. This train continues to Praha Hlavní nádraží, scheduled departure at 17:07. Passengers may board the train. The train is about to depart.